Ahoj děti, podíváme se na stranu 27 Zkoušky správnosti. Před prvním cvičením je rámeček, čeho se týká zkoušek správnosti ale u násobení a dělení. Tak to si raději nechám tereskou vysvětlit na tady tom videu. Takže zkoušky správnosti 3x4. Rovná se 12. Mám tady příklad na násobení a rád bych zjistil, zda jsem tento příklad 3x4 rovná se 12 vypočítal správně. Jak to udělám? Zkoušku správnosti u násobení provádíme dělením. Jakým příkladem to provedu? Tak, na to jsem zvědav. Zkouška. Aha, odzadu. 12 děleno čtyřmi rovná se 3. Takže zkoušku správnosti provedu dělením odzadu, a když se výsledek toho dělení rovná prvnímu činiteli, tak bylo počítáno správně. Takže zkoušku správnosti u násobení provádíme dělením. 3x4 rovná se 12. A kontrolujeme 12 děleno 4 rovná se 3. Tak to máme násobení. 12 děleno 4 rovná se 3. Takže podobný problém. Mám příklad na dělení 12 děleno 4 a rád bych zjistil, zda výsledek 3 je správný. Jak to provedu? Zkoušku správnosti udělení provádíme násobením. Předpokládám, že zezadu 3 krát 4 rovná se 12. Takže výsledek toho násobení, pokud se mě rovná dělenci, tak jsme počítali správně. Takže ještě jednou si to zkontrolujeme. 3, 12 děleno 4 rovná se 3, protože 3 krát 4 rovná se 12. Takže to by bylo i dělení a tady to máme schrnuto všechno. Takže zkoušku správnosti u násobení provádíme dělením odzadu 3 x 4 rovná se 12, protože 12 děleno 4 rovná se 3. Zkoušku správnosti udělení dělení provádíme násobením zase odzadu 12 děleno 4 rovná se 3, protože 3 x 4 rovná se 12. Chápete? No to se uvidí. Podíváme se na první cvičení přečteme si jeho zadání a vyzkoušíme si to. Vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Jdeme na to. Sloupeček A. 3x4 rovná se. Výborně. Už to slyším. 12. Pro jistotu zkontrolujeme. Jak? Zkoušku správnosti násobení provádíme čím? Dělením. Odzadu 12 děleno čtyřmi rovná se vypočítat, nic neopisovat tady ze předu, jinak by to nebyla žádná zkouška správnosti, rovná se 3. Ano, je to lehký příklad, takže tady jsme počítali správně a vyzkoušíme si ještě dělení. 20 děleno čtyřmi rovná se 5, ano. Jak to zkontrolujeme? Protože ano, násobením zezadu zadu 5 čtyři 4 rovná se 20. Zkoušku vždy vypočítejte. Nedosezujte tam to číslo, které tam má patřit. Je to zkouška správnosti. Takže podíváme se pro jistotu. Ano, vypočítali jsme to správně. Ukázali jsme si i ty další na chvíličku, ale já věřím tomu, že každý příklad na násobení zkontrolujete dělením. A budete to mít správně a zase každý příklad na nadělení zkontrolujete násobením a také zjistíte, že umíte opravdu dobře počítat.